Trenér Vašut, pane trenére, dneska výhra 3-2 ve velice důležitém zápase, oba týmy na tom byly skoro téměř stejně, potřebovali oba vyhrát a byli jsme my úspěšnější. Takže spokojený? No tak každopádně spokojený, ale to utkání pro nás jako se nevyvíjelo vůbec dobře. Byli jsme, jak už jste řekl, pod tlakem za poslední 3 zápasy. Jsme měli vlastně jenom 1 bod a dnes to už bylo, nechci říct existenční, ale hodně stížení utkání. Nestoupili jsme do něho dobře, dostali jsme gól, potom soupeř ještě měl tam 1-2 šance. Postupně se nám zranili 2 hráči, musel odejít Poláček a Podkuloba s svalové zranění. Trošičku se to ta hra potom srovnala, nakonec v tom prvním poločase ještě jsme měli šance, začali jsme se vytvářet brankové příležitosti a nakonec v 45. minutě jsme srovnali. No. Druhý poločas jsem říkal klukům, druhý gól, většinou tak bývá i hraje. Nakonec se nám to podařilo, dali jsme i 3. branku, zbytečně jsme potom se nechali rozhodit nějakými výroky nebo nevýroky rozhodčího, zbytečně ti hráči zase se začali být podráždění a co se nám nakonec jako v uvozovkách vymstilo jenom tím, že jsme dostali na 3-2. No. Takže bylo tam ještě nejistota ve vaší mysli, po tom gólu na 3-2 byl už téměř závěr. No tak nejistota jako je vždycky, může se cokoliv stát, tam jsme měli ke konci standardku, už jsme ji nechtěli hrát do vápna, protože soupeř by to nakop a mohlo by to být. Ten závěr jsme zahali dobře, ale jako vůbec ta branka na 3-2 neměla patnout, jako tam jsme si to měli jako pohlídat líp a zahrát to lépe. No. Jsme mohli vést klidně 4-5-1 a nakonec to bylo drama. No určitě. Nebudu jako hodnotit, neviděl jsem to přesně, jestli tady byl pokutový kop na Urbana, nebo potom jestli to byla ruka, jako kluci to říkali, ale každopádně dokud to rozhodčí nepískne, tak nemůžu prostě jako diskutovat, že hra byla, pak jsme se přestali vracet, trošičku tam byla nekázeň, nedisciplinovanost a to nás jako potom trošku jako srazilo, i když jako štěstí, že jsme, nebo štěstí, prostě zůstalo to na 3-2, což je pro nás důležitý. Nicméně váš tým vypadal, že tenhle ten zápas chce vybojovat a že šel v druhý půli agresivně za tím vítězstvím. Tak bylo to vidět už od té 30. minuty, kdy se to trošku sklidilo, srovnalo a začali jsme tlačit, měli jsme tam, říkám, hodně takových golov nebo prostě pěkných situací v té 16., kdy jsme to tam jako nedotlačili a v tom druhém poločase opravdu ti hráči chtěli vyhrát, cítili, že ten soupeř prostě je k poražení a nakonec poražen zůstal. Tak držíme palce dalšího trenéra. Díky. Děkuji, ano, taky. Díky.